gentlemen, our next bout is an MMA clash, so let's get our fighters into the ring! The cage! Bulchin. Tento velmi nadějný ukrajinský bojovník vlétl na českou scénu doslova jako raketa, když před třemi měsíci v Brně jasně převálcoval rozjetého Tomáše Fialu z Monster Gymu. Ivan tak má za sebou 3 výhry v řadě a dokonce 5 výher z posledních 6 zápasů, kterými si značně vylepšil své skóre na 7-3 a rozhodně si ho nebude chtít zkazit. Takže nás na Královce čeká parádní přestřelka s Kubou Bahníkem. I'm from Ukraine. I train in Allianz Gym, Ivano-Frankivsk. It's my second time fight in Czech Republic, and I'm going for win again. Let's go. Velký bříč a vynikající bojovník, který má za sebou několik zajímavých zápasů. Před pár měsíci dokázal porazit postojáře světové úrovně Matouše Kohouta. Svého soupeře nepodceňuji. Nyní se mu do cesty postaví Bulchin, který vlétl na českou scénu MMA parádním výkonem, kdy nedal šanci Tomášu Fialovi a utnul tak jeho rozjíždějící se sérii 2 vítězství v řadě. Kuba má nyní skóre 3-3 a jeho souboj s Bulchinem bude pro jeho kariéru zásadní. Doražte ho podpořit na Královku. Díky, že jste tady. Jsem odhodlaný tam nechat všechno. Thank you.
center. Introducing first, fighting out of the blue corner. This fighter comes to us from a three-bout winning streak. He stands 180 centimeters tall and weighed in at 72.6 kilograms. With a professional record of 7 wins and 3 losses, all his victories have been obtained inside the distance. Fighting with the Alliance Gym out of Ukraine, presenting Ivan Valchev. And introducing his opponent, fighting out of the red corner, with an official weight of 72.8 kilograms, he stands 183 centimeters tall. This man is a striker with a professional record of 3 wins and 3 losses. Fighting with the All Sports Academy out of Hradec Králové, Czech Republic, presenting Jakub Banas Bani. And a referee in charge at the bell, Andrej Petr. Čeká nás další zápas dle pravidel MMA, tentokrát v meziváze do 73 kg mezi Kubou Bahníkem v červených rukavicích a jeho soupeřem Ivanem Vulčinem. Matchmaker Alenu Holou tady vystřídá Petr Monster Kvíže. Ahoj Petře. Dobrý večer všem. Komentátorská premiéra? No ne úplně, ale pro MMA ano. Já si myslím, že pro MMA tady není moc povolanějších než jsi ty. Mimochodem gratuluju vítězství tvého svěřence. Děkuju, Adam to udělal perfektně. My jsme spokojeni všichni nás. A už se nám tady předmostřuje. Kuba Bachník do toho hodně vlétl. No, lítá to tam z obou stran. Bachník je samozřejmě se dobou nejvyšší postoji. Myslím si, že to bude chtít držet postoj celou dobu. Hezké zvedáky koleno. Ale Ukrajina zdrží. To vypadá, že Ivan Vulchin je otevřený. Teď mu zahrály nohy a to vypadá na rychlý zápas. Se to drží, ale vypadá to, že už... Ale Ondřej Petr do toho ještě zatím nechce vstoupit. Je vidět, že Ukrajinec ještě vnímá. Ale tohle asi nebude trvat. Už to není inteligentní set, obrana už byla pěkná. Přesně tak. A je konec. To byl rtí. Jenom zapnit tomu, že Ivan Vulchin šel s Tomášem Fialou od nás týdů. Tak jsem myslel, že to udělá něco odstřečího, protože s náma šla teda v podstatě ne Petra. A to jsou přesně ty informace, které jsme tady potřebovali. Tady vidíme ještě jednou opakované záběry. Je pravda, že Ukrajinec ukázal solidní odolnost, ale to byl asi tak jediný. Víceméně se jinak do zápasu vůbec nedostal. Můžeme to překvapilo, protože s náma opravdu byl schopný jak postojit, tak na té dávně a bude primárně postojit taky, takže... Bahní prostě dobře nastoupil a ukázal, že něco umí. Čekáme si na vyhlášení. At 1 minute and 31 seconds in the very first round, referee Andrej Petr called a stop to this contest, declaring our winner by TKO, Jakub Banas Bani. Jakub Bahník vítězí v tomto souboji. Pravidel MMA v meziváze, jak jsme říkali, do 73 kg. A teď poslední duel K1-čky. Mezi Lukášem Lipňanským a Lubošem Rauscherem.